Dobrý večer, pánové. Dovolte mi zahájit tiskovou konferenci po utkání HC Vítkovice lídera Mountfield HK. Vítám na ní, kromě vás, samozřejmě také oba dva trenéry. Za hosty z Hradce pana Tomáše Martince, za domácí z Vítkovic pana Jakuba Petra. A poprosím pana Martince o zhodnocení zápasu jako prvního. Prosím. Dobrý večer. Já si myslím, že jsme tady neodehráli špatný zápas. Zejména druhá třetina byla z naší strany nejlepší, kde jsme zlepšili pohyb a jsme rádi, že jsme šli do vedení gólem z přesilovky, který se nám poslední době moc nedařili. Myslím si, že jsme měli další šance, byla tam penalta, mohli jsme odskočit domácím, ale výborný Bartošák všecko pochytal, takže pochválit bych chtěl naše mladíky, kteří výborně hráli v oslabení. Připravovali jsme se na to, že Vítkovice mají výbornou přesilovku a to si myslím, že byl důležitý faktor v tom zápase. Takže celkově si myslím, že si toho bodu z Vítkovic vážíme, jsme za něj rádi a my si musíme vzít z toho zápasu poučení do dalších zápasů, kde potřebujeme zlepšit jednoznačně disciplínu a nemít tolik určovaných hráčů. Děkuji panu Martincovi a poprosím pana Petra o zhodnocení zápasu. Tak s tím průběhem toho utkání 100% souhlasím tady s Máťou. V začátku takový možná bezkrevný hokej a v té druhé třetině možná stěžení okamžik, že nám Hradec neodskočil na dvoubrankové vedení. Asi vše. Takhle to přesně kolega zhodnotil a já spíš obecně. Teď jsme se bavili tam v rámci kanceláře s panem Vujtkem a ten příběh se prolíná celou sezónu. My víceméně všechny body, které získáme nebo ztratíme, jsou to příběhy do posledních minut. Ať už to jsou vítězné nebo prohrané zápasy, sem tam se něco povede na tu ofenzivní stranu, že vyhráme vyšším rozdílem těch zápasů, vyšším rozdílem, když ještě pořád není konec sezóny, jsme taky moc nestratili, ale mít lepší přesilovku, tak si myslím, že v téhle době se pohybujeme úplně v jiných vodách. A ono to je, jako asi se budu opakovat a už to slyšeli, spousta lidí to ode mě slyší a v těch hodnoceních se to prolíná. Já jsem asi teďka ve fázi, že bych sepsal petici, ať se hraje hokej jenom 5-5, protože těch zápasů je spousta, kdy to máme na své straně, vedeme 2-1, dneska zase dostaneme přesilovou hru a neumíme s tím naložit. Otázka je, jestli něco změnit, jestli je chyba v trenérech nebo tohle, ale jak říkám, pokud by ta petice byla, budu první, který podepíše, hrajeme 5-5. Děkuji za úvodní hodnocení a poprosím o dotazy. Jiří Tomaškovič, prosím. Tak nejdřív tomu prvnímu, třeba Hradec to ukázal úplně přesně, no, on to nebyl nějaký zámek, ale byla tam ta pohotovost, rychlá střela bez přípravy od Pavlíka. Patrik na to nemohl reagovat a to je to, co já pořád jsem přesvědčený, že ještě do konce dubna tu přesilovku zlepšíme, ale je to to, co nás hodně trápí a všichni víme, jak bylo loňské playoff, že to jsou věci, které rozhodují, takže to je to, co nás trápí hodně, protože zase já musím říct, ještě než odpovím na tu další otázku, že to mužstvo zaslouží obrovský kredit, neustále to zvedání se z těch věcí, je to minulý týden 13, zápas Varama v Brně, exkluzivní výkon, ztráta zápasu během minuty v závěru utkání, dneska taky si myslím, že tomu zápasu ta remíza v normálním čase sedí, ale zase pořád to mužstvo pracuje a klobouk dolů, ale ty přesilovky odvolávat určitě nebudeme, ale myslím si, že to dělá ten rozdíl mezi náma a tady těma týmama, třeba jako je Hradec, kteří s tím umí v pravou chvíli velmi dobře naložit. A to se týká nějakých propočtů šestka nebo naší pozici šestka nebo předkolo, tak to je jenom o tom, jestli budeme mít volno nebo půjdeme do toho rovnou, ale já si myslím, že to mužstvo už v tom playoff modu je a si myslím, že dneska to dokázalo po tom smolném zápase v Brně a toho si vážím ve finále asi víc než těch dvou bodů, protože já věřím, že nás čeká ještě hodně týdnů hokej. Děkuji. Další dotazy? Prosím. Není to na dlouho, je to zranění v horní části těla. Zdeněk Janurek to zítra na naší sekce na stránkách.
A teď bych kolegu nechtěl zdržovat, protože se mi to stalo na Spartě, že jsem tam potom 20 minut seděl, oni potřebuje domů, přebu, který se hraje, že jo. Tak já se rád, že se dovím ještě. Tak já se ještě teda zeptám, jestli nějaký dotaz. Tak já jsem na hostu, čtyřko máte jistou podnešku, myslím, tak jste spokojení. Jo, tak to, ani jsme na to nekoukali, takže nevím, ale tak samozřejmě s tou sezónou, za tím dosavadním průběhem té sezóny jsme spokojeni, to určitě. A samozřejmě pochvala patří do kabiny, hlavně hráčům, ale jak říkám, jestli chceme ještě chviličku hrát ty soutěži, tak si musíme zase vzít poučení z toho dnešního zápasu a vyvarovat se prostě ty nedisciplinovanosti těch zbytečných faulů a věřím, že můžeme ještě leckoho potrápit. Děkuji. Další dotazy? Už bylo. Vše bylo řečeno. Děkuji vám. Hezký večer.